Zámecká jízdárna v Českém Krumlově se stala 18. února dějištěm společenského večera Velešínského jihostroje. Slavnostně vyzdobený sál pro 400 hostů se zvolna plnil návštěvníky této společenské události, která má více než 20-letou tradici. Jednak je to určitá forma vyjádření toho, že nejenom prací živ je člověk, je to i, řeknu, vědomé udržování kvalitních kulturně společenských tradic střední Evropy, které zdaleka nikde jinde ve světě nejsou tak obvyklé, protože krásné prostředí, dobře oblečení lidé, kvalitní hudba, to prostě je potřeba podporovat. A samozřejmě naši zaměstnanci, přátelé, kolegové se potkávají 250 dnů plus minus práci, ale není špatné, když se taky potkají někde v sobotu večer u skleničky, u tance, proč ne, takže je to naše nepsaná tradice a téměř zákon, takže určitě příštích 50 let v tom budeme pokračovat. Po slavnostním přípitku se hostům představili mladí tanečníci z Českého Krumlova. V prvním přetančení zavířili v rytmu valců a valčíků na hudbu z filmů o Harry Potterovi. Tančit chtěli hned od začátku všichni, a tak se parket rychle zaplnil hned při prvních tónech orchestru. Ve slavnostní atmosféře byl čas také na krátké povídání o blížícím se jubileu jeho české strojírenské společnosti. Je to výročí, které přijde jednou za 100 let, což v průmyslu není úplně tak často, takže přemýšlíme o tom, jak to opravdu důstojně a hodnotně oslavit, protože 100 let existence jedné firmy na jednom místě, tím se nemohou pochlubit tisíce firm na světě. Velešínský jihostroj bude tedy v roce 2019 slavit a prý se to rozhodně neobejde opět bez mimořádného společenského večera. Ve čtvrtek 16. února obnovili ve Velešíně tradici folkových klubů. Přišli nejen pamětníci, kteří už před lety na koncerty chodili, ale i mladší posluchači. My jsme se rozhodli asi po 26 nebo 27 letech znovu obnovit tradici folk klubů, které tady byly před rokem 89, ne tedy v těchto prostorech, ale v prostorách bývalého kulturního domu a v kavárně. A pak ještě v restauraci u Zlaté Podkovy nějaký čásek, ale my jsme tak nějak se domluvili a protože Luboš s Mouškou měli chuť, tak jsme udělali víceméně na podzim první takový koncert a měl veliká úspěch. Koncert zahájilo duo M plus L Miluška a Luboš Hrdličkovi. Pozvali si také hosty. My jednak začneme s Miluškou, uvedeme to několika písničkami a potom máme vzácného hosta. V podstatě, jak se říká, zločinec se vrací na místo činu, takže my jsme s Pavlem Zajícem kdysi dávno, ještě více než před 27 lety, páchali hudbu a dokonce jsme i v této trojici natáčeli nějaké písničky a koncertovali jsme, takže jsme si pozvali jako prvního hosta Pavla Zajíce, to je kapelník Nezmarů, a našimi vzácnými hosty z Prahy je Petr Rýmský a jeho spol Misitu, takže se opravdu na to velice těšíme. V úvodu zazněli hlavně posluchači oblíbené autorské skladby Luboše Hrdličky a Pavla Zajíce, zakladatelů kapely Nezmaři, která příští rok v lednu oslaví 40. výročí svého působení. Byl tam hlavně ta starší klasika, kvůli tomu to všechno děláme, aby jsme se vrátili do mládí, do dětství. Jenom připomenu ještě k těm folklubům velešínským, tak vlastně ve Velešíně měli Nezmaři v roce 1978 vůbec úplně první koncert, první vystoupení, byla světová premiéra. Na obnovený folkový večer se těšili i sami účinkující. Já se na to hrozně těším a jsem velice rád, že Hanka Růžičková byla svolná k tomu,
že tady můžeme páchat tyhle ty folkové kluby a máme z toho velikou radost a doufám, že přijde hodně lidí. Ve druhé polovině večera vystoupil písničkář a kytarový mák Petr Rýmský s doprovodnou skupinou Misitu. Děkuju vám, že jste nás tady tak hezky přijali v tom kyně. A jsem rád, že jsem zase po 30 letech tady u vás ve Veleší. V jejich projevu se mísil folk z prvky šansónu, jazzu a blues. Na Štědrý večer Štědrého stolu sedí pan Štědrý a je mu dobreku. Za folkem se mohou do Velešína vydat nejen místní příznivci tohoto hudebního žánru. Já bych ráda pozvala naše posluchače na další folklub, který chystáme již za měsíc. Bude to v pátek 24. března od 18 hodin tady v sále kina. A tentokrát si do Miluška a Luboš Hrdličkovi pozvali hosty z Plzně. Bude to Dubnička a Lahoda. Velešín by se měl v dohledné době dočkat zásadního dopravního řešení na silnici E55, které napomůže bezpečnějšímu provozu v místě odbočení do města. Obrazně můžu říct, že právě jsem se vrátil z Hradu, z ředitelství silnic a dálnic, kde jsme projednávali po dlouhých letech opět situaci na naší silnici, která vede kolem Velešína E55/3. První křižovatka, která vyšla k dobrému, je první křižovatka směrem od Českých Budějovic do Velešína, která je v současné době v podobě písmena Y. Město chce situaci pro chodce i cyklisty řešit podchodem. Pěší bezpečně dojdou na železniční zastávku a cyklisté projedou z pomalšské cyklistické stezky k povltavské. Tato změna vyvolala jednání o křižovatce. Já jsem moc rád, že paní ředitelka Hrušková z ředitelství silnic a dálnic je přístupná tomu, že vidí, že je to řešení dobré, nutné a hlavně důležité pro bezpečnost našich lidí a motoristů. Takže jsme se domluvili, že vlastně uděláme v letošním roce projekt nejenom na stavební řízení na podchod, ale zároveň i na řešení této křižovatky. Podchod bude stát kolem 12 milionů korun a město bude v tomto případě žádat o dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Nová křižovatka ve tvaru písmene T, která bude umístěna o něco blíže městu, by přišla na 30 milionů korun a k její realizaci by mělo dojít v roce 2018. Město Velešín se pokoušelo všechny své nebezpečné křižovatky z E55 řešit již v roce 2004 na jednání s ministerstvem dopravy, dotčenými úřady, dopravním inspektorátem i policií. Nikdo k tomu nechtěl přistoupit, protože se odkazoval na to, že v roce 2012 povede kolem dálnice, takže křižovatky se řešit nemusí. No a vidíte, čas dospěl k tomu, že dálnice není a ještě asi nebude, takže musíme řešit přece jenom sami. Křižovatky jsou nebezpečné nejen pro řidiče, ale i pro místní, kteří se musí přes E55 dostat pěšky. Kromě chodců směřujících k vlaku a zahrádkám, tady přecházejí zaměstnanci do průmyslové části města nebo do místní části Velešín nádraží. Masopust ovládl poslední únorový den základní školu ve Velešíně. Všechny děti z prvního stupně přišly v maskách a setkali se v tělocvičně, aby se podívali na masopustní kolečko. Růžičkovou koledu vytvořili kluci z druhého stupně, kterých bylo letos 12. A jak dlouho jste vlastně secvičovali to vaše letošní kolečko? Připravovali jsme se na to asi 3-4 týdny, jak tak. Co? No a kluci jsou z jakých tříd? Jste z jedné třídy nebo z víc? Vyskytují se tady žáci převážně z 9. třídy, jinak některý lidi si jsou i z osmičky. No dobře, a co ty máš jako symbol té koledy?
Mým symbolem je držet právo nad celým, nad celou naší skupinou. To nebo co byl největší problém letos nacvičit? Já si myslím, že u těch, co tancovali předešlý rok, to nebyl problém, a u těch, co ten první, tak moc to nedávali. Kolečko se povedlo před zraky spolužáků perfektně. Koledníky vedla také dobrá muzika. Na té se podíleli mladí členové souboru Bedrník a Radost. Repertoár byl typicky masopustní. Tak červenou ružičku určitě. Lepší je pivečko než voda. A já mám doma babku. Opravdu? Ne. Ne. No a ještě mi představte nástroje, na které hrajete, nebo jestli jste jenom zpěvačky, ty seš? Já hraju na altovou flétnu. Já na akordeon. A já na sobcovou flétnu. Lidová tradice se ve Velšíně proměnila ve školním podání ve velkou společenskou událost. Přípravu a výzdobu nepodcenili deváťáci a učitelé pečlivě dohlíželi na nácvik kolečka, které se dopoledne opakovalo ještě mnohokrát. Slíbili jsme, že půjdeme přes školku jako tradičně, potom se dostaneme přes městečko až k radnici a tam bychom požádali starostu o povolení koledy a potom přes náměstí k faře a druhou stranu náměstí potom pomalu zpátky do školy. A ten masopust je u vás tradiční záležitost. Jak se vám letos líbí masky a to množství vlastně a ty nápady těch dětí? Každý rok nás vždycky něčím překvapí, když vidím nějakého kluka z páté třídy, jak je za anděla. No, takový čertík za anděla, tak to mě teda opravdu překvapí. Rej masek byl nesmírně pestrý. Kostýmy pohádkové, strašidelné, vojenské i zvířecí. Mezi páťáky si vedla skvěle copatá a pihovatá dětská hrdinka. Já jsem Pipi. A kdo jí vymyslel, tu masku? No, já. A kdo ti zaplet tyhle ty krásný copánky? Mamka. Oceněné masky získaly sladkosti a všichni si mohli pochutnat na čerstvých koblihách. Školu naprosto ovládlo masopustní veselí, ale i tehdy byl čas se zeptat, co je tady ještě v nejbližší době čeká. Tak letos vlastně nově bude zápis až v dubnu a očekáváme zhruba stejné množství dětí jako v loňském roce, to znamená mezi 50 a 60 dětmi. Takže vlastně škola bude stále růst, je nás čím dál víc. A budete tady otevírat asi dvě nové třídy nejspíš? To je zatím věštění z křišťálové koule, jestli dvě nebo tři, záleží až na konečném čísle dětí, kolik přijde. No a budou se i tihleti prvňáci, na které se těšíte a které čekáte, učit také tomu folkloru, který tady dneska všechny ty větší čeká? Tak určitě, celý první stupeň je zapojen do masopustu, takže od první třídy až do páté okoukávají, zjišťují, co je čeká, a v deváté třídě už sami organizují masopust.